Než začne toto video, tak bych vás chtěl poprosit o kliknutí odběru. A pokud si nechcete nechat ujít další video, klikněte hnedka vedle na zvoneček. A teď začínáme. Ahoj kamarádi, já vás vítám u dalšího videa. Nebo dalšího, já kecám. U prvního videa letošního roku, když to tak vezmu. Když nebudu počítat tu zkoušku stabilizátoru. Ano, jak vidíte, sedím letos poprvé na motorce. A udělalo se nám trochu hezky. A objednal jsem si pár věcí na motorku, na které chci udělat servis. Takže přejíždím domů, do dílny. Aby jsme si na motorce udělali nějaký ten servis. A hnedka za chvíli uvidíte. Takže my jsme se tady přesunuli do garáže. Tady máme tu krabici a máme v ní víc věcí, než si myslíte. První věc. Kit Givi 351. Jsou to takový objímky kolem vejfuku, abych si tam pak mohl kvůli cestování koupit ještě rám nebo udělat. A na to pak se posadí ty boční brašny. Jo, textilní. Nechci kufr, takže tohleto. To je první věc. Další věc tady máme. KN filtr, já teda u toho mám ještě daný takhle nalepovací držáky k tomu, k GoPro na motorku, aby jsme tam mohli umístit. A teď přijde to nejzásadnější, co budeme montovat. A tím může být jediná věc, já se pokusím to vyndat, některý už to tuší, některý to už uhodli, co to tady máme. Já myslím, že už to ani nemusím vybalovat z toho papíru, že je to úplně jasný, co to je. Ano, je to laďáček na SZ6 od značky Beowulf, má to homologaci, takže pak už se na to moc těším, až to tam bude. Takže tady si dáme vejfuky, položíme. A tady by měly být ještě někde svody, jasný. Takže tady máme svod. Tyhle ty čáry máry, toto čáry. Tady máme ještě nějaký držák k tomu, tady jsou ještě nějaký držáky. Tohle asi držák na ten ty SPZ-ky tohleto. Tohle byl asi držák ty SPZ-ky. Tohle nevím, čemu je. Snad to tam někam bude pasovat. Já už to dál nebudu zdržovat, protože než tohle namontujem, tak si myslím, že nám to zabere spoustu času. Takže asi tady vyrovnám nářadí. Jo. A hnedka půjdem na to, protože to budem fakt asi chtít víc času. A chtěl bych to dneska udělat a ještě nastartovat, jo. Chtěl bych to nastartovat, jak to zní. Takže já to nebudu zdržovat, já si sem najdu s motorkou a půjdem odmontovávat. Ale nejprv si ještě pustíme, nastartujeme si motorku, ať slyšíte, jaký to má zvuk. Jaký je to chrchla, ať to můžeme porovnat. Well, it's been such a long day. I'm kinda tired of bringing soothing on my mind.
První si teda uděláme vzduchový filtr. Když nemůžeš, tak přijít, teď prostě splít, tohle je naimpregnovaný, když se pojáte. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. But it's too late now. I remember you and me. And how careless we could be. All day and all night. We'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, never run off. We hook up in my car, driving so far. Play you. Takže tady už to máme odmontovaný, tohle si utáhnu na chvilku, protože mi napadla jedna šílenost, co by se dalo udělat. A to je nastartovat si tu motorku bez vejfu. Ale bojím se toho, že to bude šílený rachot. Ale zkusíme to. To bylo šílený. Mě vibrovali už uši. To je šílený, to se nedá, to se nedá. Vlastně vycházelo tadyhle, kde končí, nebo je přechodka na katalyzátor a tam povede dál potom zpátky vejfuk, ale bez toho katu to je strašný rachot a mě normálně vibrovali uši z toho kraválu. Normálně v uších mě vibrovalo, strašný. Takže nedoporučuju příště. No, a tohle je katalyzátor, přesně řečeno, od motorky, ale jako jo, ještě vypadá docela v pohodě, ale já jsem se rozhodl, že s ním něco udělám, ale samozřejmě se to nesmí, že jo, já teďka jdu s tím něco udělat, s tím katalyzátorem, samozřejmě hezkýho, jak pro koho teda, no nic. Prostě já s tím jdu něco udělat a chvilinku si počkejte, já se za chvilinku vrátím, jo? Katalyzátor opraven. Si takhle kouknem. Svítíme. Takovouhle svinuchu jsme z toho vydolovali. Já to už to tam mám.
cut, jo? Říkám, že to je rychlý. Chceš to přidržet? Můžu? To přijde pak tady. Ještě potřebuju dolů. Ještě. Zkus je posunout opatrně takhle dozadu. A sunout to... Já to sunu. Ještě, když to, až to půjde. Tak, jsme asi na konci, dobrý. Jo, to jsou na závity takhle. Mhm. Dolů. Tak. Dolů. Tady to máš, jde to přes nápis, no? To nevadí. To nevadí. Co hezký. Jsou trubky jako prase. Tak a pojď mi. You'd show me your heart, let down our guards, think with our hearts, stare at the stars, we were never apart, drinking too young, way too much fun, out in the sun, open when it's gone, took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on. Now I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be. Takže, já mám hotovo, je to tam, musím to přeleštit, protože jsem to celý opatlal. Ty vejfuky vypadají tady úplně úžasně podle mě. Jo, tady máme teda přidělaný ty držáky na boční brašny, který už do nich přijde tady takový oblouk přidělat, vždycky narychlo. Ještě se vám neřek, namontoval jsem tady padací protektory a mě... Jedno GoPro už umřelo, tohle má už jenom 5%, takže já dneska končím. A já vám to střihnu a hnedka, jakoby, bude to až další, je to další den, protože máme nějakých 22:26, takže já jdu domů. Ale vy to uvidíte, takže teďka si uděláme rozdíl ve zvuku. Takže jdem na to. Good point.
prostě, jinak seš ty kovun. Mm-hmm.